Prague City University byla založena v roce 2004 jako Prague College. Univerzita nabízí vysokoškolské akreditované britské a české tituly. V průběhu let vznikly 4 fakulty – Business, Art a Design, Média a IT a Pedagogická fakulta. Já se jmenuji Stáňa a na Prague City University studuju obor grafický design 3. rokem. O PCU jsem se dozvěděla vlastně díky internetu a sociálním sítím, když jsem hledala kombinaci studia v angličtině a vlastně oboru grafický design. A potom jsem školu navštívila v rámci Dnu otevřených dveří a jejich stánek na výstavě vysokých škol v Praze. Tak PCU mi přišla zajímavá hlavně teda tím, že nabízí britské vzdělání a vlastně nabízí celý britský vzdělávací systém, který je trochu jiný než ten český. A takže teda kombinace angličtiny a potom teda ten obor sám a taky ta mezinárodní komunita. Design jsem se rozhodla studovat proto, protože jsem vlastně od malička byla takovej kreativní člověk. A potom jsem šla na anglické gymnázium, kde jsem se od toho tak trochu odchýlila a vlastně po maturitě jsem chtěla se vrátit zpátky k té kreativitě, ale zároveň jsem nechtěla úplně zahazovat tu angličtinu, takže PCU byla úplně ideální volbou. Tak určitě zapojuju. Každý týden nám vlastně chodí e-mail s přehledem volnočasových aktivit, kterých se můžeme zúčastnit. A já jsem vlastně jednu dobu byla součástí školního časopisu, různých klubů nebo societies, jak tomu říkáme. A taky jsem pomáhala mezinárodním studentům, kteří poprvé přijeli do Prahy, tak se tady jakoby usadit a pomáhala jsem jim s jazykem a podobně. A myslím si, že škola toho nabízí opravdu hodně. Registrace a přijímací řízení proběhlo, dá se říct, jednoduše. Já jsem se toho nejdřív trochu bála, jelikož jsem přihlášku podala docela pozdě. Tvořila jsem portfolio a na maturitu jsem se učila vlastně ve stejném čase, ale díky škole a díky lidem ve Student Services, tak to vlastně proběhlo hladce a oni vždycky byli oporou, kdykoliv jsem měla nějakou otázku, vlastně mě provedli celým tím procesem přijímacího řízení. Plány do budoucna ještě nemám úplně jistý, ale myslím si, že už teď vidím, že mám vlastně otevřený dveře jak tady v Česku, tak v zahraničí právě díky škole. Na těchto fakultách se vyučuje široká škála bakalářských a magisterských programů. Univerzita přijímá studenty pro většinu programů dvakrát ročně, a to v září a v únoru. Dobrý den, volám se Roman. Na Prague City University pracujem jako admissions advisor. Potenciálním studentům pomáháme s výběrem toho správného programu, sprovázíme jich přijímacím procesem a radím zodpovíme všetky potrebné otázky a navedieme na ten správny program. Čo sa týka registrácie do našich programov, tak je potrebné, aby uchádzači o štúdiu mali potvrdenie o predchádzajúcom vzdelaní. V prípade bakalárskych programov ide teda o stredoškolské vysvedčenie a v prípade magisterských ide o bakalársky diplom. Taktiež je potrebné mať motivačný dopis a jazykový certifikát, ako je IELTS, TOEFL alebo Duolingo. V prípade, že sa hlásite na jeden z našich programov na School of Art and Design, tak je potrebné mať portfolio a v prípade, že máte záujem o magisterské programy, musíte mať CV a recommendation letters. Výhodou prijímacieho konania na našej vysokej škole je, že potenciálni študenti, uchádzači o štúdium, majú možnosť zúčastniť sa rôznych eventov ešte predtým, ako nastúpia. Organizujeme rôzne open days. Taktiež uchádzači majú možnosť zúčastniť sa ukážkových hodín alebo kontaktovať nás v prípade, že majú záujem o campus tour.
Tak vzhľadom k povahe našich programov a k medzinárodnému prostrediu na našej vysokej škole, mnohí študenti nájdu uplatnenie v multikulturnom prostredí. PCU predstavuje pro studenty praktický, komorní a efektívny prístup v učení. Hlavním cílem je poskytovat špičkové vzdělání, které je přednášeno vysoce kvalifikovanými lektory, držiteli doktorských titulů. PCU poskytuje mezinárodní prostředí se studenty a lektory z více než 70 zemí. Tento benefit mohou ocenit především čeští a slovenští studenti, neboť nemusí opouštět pohodlí svého domova. Dobrý den, já jsem Veronika a pracuji na studijním oddělení Prague City University. Myslím, že se lišíme především individuálním přístupem k našim studentům. Snažíme se o ně opravdu pečovat i nad rámec jejich studia. Máme tady velké množství mezinárodních studentů, kterým se snažíme poskytovat extra podporu, například vízové poradenství, pomoc vůbec s integrací do české společnosti, výuku češtiny a podobně. Zároveň pro všechny naše studenty nabízíme well-being program, v rámci kterého mohou navštěvovat zdarma hodiny jógy, mindfulness anebo třeba využívat služeb psychologického poradenství. Na Prague City University si myslím, že je studentský život velmi bohatý. Pro studenty organizujeme velké množství vzdělávacích i mimoškolních akcí a aktivit. Některé realizuje sama škola a jiné si organizují sami studenti. Buď v rámci studentské rady, nebo třeba Mezinárodní studentské asociace, anebo v rámci studentských klubů, které si organizují a v rámci kterých se věnují rozličným zájmům. Také praxe je zde součástí výuky, což studentům značně pomáhá v rozvoji svých dovedností a znalostí a následném začlenění na trhu práce. Dostupnost samotné univerzity a jejich fakult je velmi strategická. Nachází se totiž v samém srdci Evropy v Praze, která je známá pro své kulturní vyžití a rozmanitost. The admissions is open. See you at PCU.